Tak já bych chtěl přivítat pana primátora u nás v Dolních Měcholupech. Chceme vám ukázat, co je u nás nového. Nevíme, kdy jste u nás byl naposledy, ale předpokládám, že od té doby, co jste tady naposledy byl, se něco změnilo. Já moc děkuju za možnost být tady. Už jsem viděl plány na stavby, které jsou nádherné, jinak mě děsí, protože je to tak krásný, že to určitě bude drahý. Jsem zvědav, co se tu posunulo dál, ale už od pohledu si myslím, že je hodně. Naprosto perfektním způsobem funguje spolupráce městské části, městské policie, vedení hlavního města Prahy, protože samozřejmě všechny tyto tři subjekty se podílely na tom výsledku, který tady dneska společně zahajuje svoji činnost, a já všem našim zaměstnancům, kteří se na tom podíleli, samozřejmě městské části, vedení hlavního města Prahy, děkuju. Děkujeme a já bych teďka tedy vyzval k přípitku, aby nová služebna byla pokřtěna. Takže na zdraví a na městskou policii.